Zdravím všechny Hradečáky, já jsem Filip Huml a jsem herec v divadle Drak. Nacházíme se na Kavčím plátku, který doufám všichni Hradečáci znáte, protože tady se děje spousta kulturních akcí, divadel, koncertů a dalších happeningů. My jsme se rozhodli, že založíme spolek, který tady ten Kavčák nějakým způsobem ještě víc oživí, řekněme, a rozšíří tu nabídku těch kulturních akcí v průběhu celého léta. Dali jsme si název Lodivadlo, protože chceme pro Hradec tady na tom místě postavit takový zvláštní artefakt šapito ve tvaru lodi. A proč lodi? Nejdřív se na to podívejte. Takhle by to mělo vypadat. Tady na tom obrázku vidíte šapito ve tvaru lodi, která je převrácená dnem vzhůru. To je záměrně, protože vytvoří takovou krásnou klenbu, která zastřeší veškerou produkci uměleckou, která se v létě na tom Kavčím plácku tady u nás bude odehrávat. Rada města nám odhlasovala záštitu nad tímhle projektem, což jsme moc rádi, a my hledáme další podporovatele, tedy z řad vás, Hradečáků, kteří nám s tím pomůžou, aby jsme mohli tu loď vybavit a vytvořit pro podmínky pro umělce, kteří tam budou vystupovat, a aby se nám tady líbilo. Program bude bohatý, začnu to už programem pro děti, přes rodiny s dětma, teenagery, když to takhle řeknu. Takže máte se na co těšit. Nejen v roce 2019, ale doufejme, že naše loď popluje dál a dál rok za rokem. No a proto bychom vás rádi přes celý léto přivítali na naší palubě, ale k tomu potřebujeme nějaký finanční prostředky, tak touto cestou vás prosíme, kdybyste byli tak hodný a něco nám přihodili na náš účet. A odměnou pro vás bude nejen samozřejmě ta produkce, která bude úžasná, ale samozřejmě nějaký dárečky, trička a tak dále. To už se všechno dočtete. Náš spolek vám děkuje a vás zdraví. Lodivadlo.